levá, pravá, sem, odpadnu, kop, teď je loutna. Levou, pak jdu pravou, teď dělám úder. Jo, teď jdu sem. Když budu kopat Evu do tohle kolena, tak Eva do toho musí vlíst dřív než kopnu. Chce mě takhle chytit a úder, jo, na oblast hrudníku. No a já z toho musím utíct. Mělo by to vypadat takhle. Už jak mě Eva chytá, tak já jdu sem. Tady, jak mě chytá, utíkám, noha, úder. Jo, a Eva jde brnknutí na loutnu.